Já klidně začnu. Nevadí ti to? Jejda, to jsem nechtěla. Je mi dělí to, Suzy. Nesnáším pálivý. Vždycky se mi se dělá špatně. Podívej se, co máš ty. Jo, Kinder Surprise. To je ale štěstí. Skvělý. Miluju Kinder. Myslím, že na světě není nic lepšího. Suzy, zavři tu pusu a vrať se na místo. Ale co mám dělat? Nechceš tohle pálou papriku? Možná to čokoláda spraví a bude chutat mnohem líp. Budu to muset vyzkoušet. Počkat, nebudu nikam spěchat, mám lepší nápad. Co to děláš? Nemůžeš ji prostě nalizovat, musíš ji sníst celou. Věděla jsem, že mi to nedovolíš. Dobrá, podívej. Tohle zvládnu snadno, ani se nezapotím. Ale ne, probouzí se mě oheň. Vypadá to, že si budu muset vzít dobrou ochranu. Já už to nevydržím, hořím, pomoc! Mohla bys ten oheň chrlit na druhou stranu, Suzy? Promiň, nevládala jsem se. Musím se na něčeho napít. To už je mnohem lepší. To je úleva, paráda. To už je po všem? Hurá, jsem tak ráda. Proč se směj, Suzy? Máš saze pod svou obličej? Doufám, že už to je lepší. Ne, jen to ne. Moje čokoládové vajíčko se rozteklo. Já nechtěla, opravdu. To mě nezajímá. Teď už se s ním se nedá nic dělat. Páni, a dárek neporušený, skvělý. Já mám takový štěstí, podívej, to další Kinder. Skvělý. To je opravdový štěstí. Musím něco na ten obal. To už je mnohem lepší. Může to ochutnat? Málem bych zapomněla vykoupat v čokoládě. Jsem si jistá, že to bude ještě lepší. Dej mi taky, prosím. To by mě ani ve snu napadlo, Suzy. Už jsem mi zničila jedno čokoládové vajíčko, takže tohle ti fakt nedám. Jsi lakomá. Nové sladkosti, jak zrušující. Pojďme se na to podívat společně. Ty jo, vidíš, toto jsou popity. Vypadají skvěle. Chci být první, kdo ho ochutná. To je divné, tlačítko nefungují. Nechápu, je to rozbitý. Já nevím, zkusím to podívat blíž. No vidíš, už jsem ho propíchal skrz na skrz. A teď je v něm díra. To je fakt dost zvláštní. Mimochodem, ten můj popis hezky voní. Nechápu to. Zkusíme ho líznout. Páni, to je želé. To je paráda, ty máš teda štěstí. Vsadím se, že můj popis se dá tak jíst. Proč ho nemůžu kousnout? Je strašně tuhý. Vylám mu se na něm zuby. Au, to bolí. Buchla jsem se do obličeje. Nemáš si hned všechno strkat do pusy. Promiň, nemám čas rozptýlat ty smysly. Je na čase sníst moje želé. Díky čokoládě ještě lepší než předtím. Awesome. Chutná božsky. Nikdy předtím jsem nic takového nejedla. Tak bych se dala mio, dej mi aspoň kousek. Ne, ne, ne. Co jiného se dalo čekat? Budu prostě muset sedět a hrát si. Páni, myslím, že jsem něco vymyslela. Zkusím si do popytu najít čokoládu. Určitě se z toho povede něco dobrého. Hej, kam jdeš, Suzy? Musím to dát na chvíli do ledničky, aby ta čokoláda stuhla. Tak a je to. A teď jen chvíli počkám. Myslím, že už to je. Vyndám to. Super. Čokoláda stuhla a teď ji budu muset ochutnat. Kde jsi to byla, Suzy? To hned uvidíš. Naplnila jsem opět čokoládou a dala ho do lednice. A podívej, jakou jsem si udělala čokoládu. Paráda, že jo? Myslím, že to ještě namočím do čokošky, aby to bylo ještě lepší. A můžu ochutnávat. Chutná to božsky. Čokoláda se úplně rozpívala v puse. O tom nepochybuju. Nedáš mi taky ochutnat? Věděla jsem, že mi nedáš ty jeden lakomče. No nic, to nevadí. Se dostanu to, co chci. Promiň, Suzy, tenhle popit je teďka můj. To jsou krásná tlačítka. Chci mačkat stále víc a víc. To je tak návykové. Nemůžu se od toho trhnout. Prostě se natahují po tlačítkách sami. Vlastně není hezké brát si cizí věci, víš? Ten popis se už nepotřebuješ. Dej mi ho. Dej mi ho. Co si to udělala, Mio? Roztrhli jsme ho. Suzy, kde jsi? Jseš poho? No, a popis je zničený. Neměla jsem mi ho brát. Páni, ta polovina je taky dobrá.
Jo, si máš pravdu. Ta je taky dobrá. Super. Nemůžu se dočkat, až to uvidím. Tak do toho, Suzy. Co? Kukuřice? Možná budeš mít větší štěstí. Nanuky, ty jo, měla jsi pravdu? Proč je život tak nespravedlivý? Kéž bych byla na tvým místě. Mohla bych ti jeden dát. Díky. Hej, co děláš, Mio? To není vtipný. Myslím, že je to hodně vtipný. Chtěla jsem se jen pobavit. To je vynikající. Nanuky se skvěle k čokoládě hodí. To je taková mňamka. Jo, to chci taky ochutnat. Ty jsi mě se neslyšela? Říkala jsem, že ne. Jo, to mi jde. Mohla bych ti dát mistrovskou lekci v pojídání zmrzliny v čokoládě? Já myslím, že bych tě v tom porazila, víš? Božské. Nemyslíš si, že je to nějak hladno? Nemůžu se hýbat. Hej, co je to s tebou, Mio? Divný, vůbec nereaguje. Ona zamrzla. Skvělý, to je super. Konečně se budu moci chutnat ten nanuk. Teď už mě nezastaví. Vypadá to skvěle. Věř mi, Mio. Zmrzenou mu místo je dobře jako ty. Já tě dostanu. Zdá se mi to, nebo si něco říkala? Je mi líto, vůbec tě neslyším. No neboj, teďka tě zařeju. Určitě mi s tím pomůže tenhle plnový hořák. No jak tě je, Mio? Zlepšuje se to? Můžu se znovu hýbat, ty jo? To je dobrý pocit. Díky, Suzy, zachránila jsi mě. Ale ne, můj nanuk. Snědla si ho. Považuj to za malou odměnu za pomoc. Ach tak. Tak to budeš se týst i tu hnusnou kukusici. Možná, že s čokoládou bude dobrá. Hned to vyzkouším. Zatím to je docela dobrý. Fuj, ne. Teď už to není moc dobrý, když jsem to ochutnala celé. Co to děláš, Suzy? No víš, z té kukusice se dá udělat něco moc dobrýho. Potřebuju ty zrníčka a zbytek může vyhodit. Na co těla bude páne favořič? Ty jsi to ještě nepochopila? Chci si udělat popcorn. Na to se musíte zrníčka pořádně rozpálit. Oh, letí mi do obliče, to jsem nečekala. Dobrá, teď už to můžeme vypnout. A je to hotové. Super, ty byl skvělý plán. Věděla jsem, že to oceníš. Teď už mi to bude moc chutnat, miluju popcorn. Chybí už jen sladká čokoláda a poleva. To hned napravím. Nádhera. No a je to hotové a můžu to ochutnat. Jsem si jistá, že je to vynikající. Jo, je to skvělý. Chci víc a víc. Suzy, víš, že jsme nejlepší kamarádky. Takže ti mám dát taky? No dobrá, chytej. Ale házíš to úplně mimo. Myslím, nemůžu nic chytit. Promiň, špatně vidím. Ty se ani nesnažíš trefit. Promiň, jsem strašně unavená. Dej mi ten popcorn. Dám si bez své pomoci. Hej, je můj. Dej mi ho. No, upustila si ho. Musím ho rychle nachytat pusou. To je skvělý. To není fér. Myslím, že je to vyrovnané. Popcorn pro mě a velký pro tebe. Nové dobroty, super. Tentokrát chci začít jako první. Pláni Coca-Cola, to není špatný. To jo, máš štěstí. A co máš ty? Brokolice, to snad ne, já chci taky kolu. Luzre, směj se s tím. Nevysmívej se mi, jo. No tak, já s tím vůbec neposmívám. Prostě si užívám svůj úspěch a představuju se, jak piju kolu s čokoládou. No, není času na zbyt. To je osvěžující chuť, super. Je nejvyšší čas zažít něco nového a přidat tam čokoládu. Bez pochyby to mojí kolo ještě vylepší. Skvělý, láhev je zase plná. No proč se teče? Ta kola asi moc houstla. No to nevadí. Pokusím se to z té flašky vymáčknout. No kde je? Hej, co se děje? Nestihla jsem to, nedostala se mi do pusy. Mám špinavý obličej. Ty jsi taková nešika. To se stává každému, o nic nejde. Páni, to je vynikající. Všechno to slyší do poslední kapky.
Wow, vypadá to, že to opravdu stojí za to. Dej mi prosím. To ani náhodou, máš svý brokolici. Mrhni se na ní. Fakt dík, skoro bych na ní zapomněla. Tohle ti nikdy nezapomenu. To brokolice tak smrdí. Musím rychle pojít čokoládou, abych ten smrad přebyla. Fuj, to vůbec nepomohlo. Je to prostě nechutný. Tohle bych nikdy nikomu nedala sníst. Hele, mě neukecáš. Musíš to dotáhnout do konce. Když na tom trváš, fajn. Hele, věř mi, nic dobrého z toho nebude. Mami, bojím se dát do pusy. Hradši bych ale měla zrychlit. Možná tak ani tu hruzu nepocítím. Ne, stejně to nechutný. Tenhle plán nevyšel. Ještě zbývá tolik. Udělám to rychle, abych to měla už za sebou. Upřímně, je mi tě docela líto. Ale to ti nebrání v tom, abys mi donutila dělat věci, které nechci. Taková jsou pravidla, tak nefňukej. Tak a je to. Tohle byl poslední kousek. Jsi spokojená? Páni, ty máš břicho jako hroch? Ale ne, něco se blíží. Hej, stop, Suzy, nech toho, to je smrad, já se asi udusím. Promiň. Babi, nech toho. V prvním kole chci, abyste mi udělali želé s příchutí Coca-Coly. To je snadný, udělám ti to. Želé? Nikdy jsem se s něčím takovým nesetkala. A já už vím, jak začít. Pro začátek si jasný, že musím vzít kolu. To jsem plánovala. A teď ji otevřu. Oj. Skoro dokonale. Až na těch pár kapek, které skončily na mě. To je hrůza. Utři se. Díky, babi. Nejistřík musím trochu upít láhve koly. Udělám to tím nejistřím možným způsobem. A teď můj krkanec. Krindy, pindy. No promiň, babi, nechtěla jsem. Tak kdokoliv musím dát nějaké bonbonky. Díky, jim to bude chutnat líp. A taky to bude hezčí. A dále to zaliju kukuřičným sirupem. Díky němu se kola brzy promění v želé. Zbývá to jen prohrkat. Chill, koukej se, co děláš. No a teď to musím ještě hezky prohrkat. Oj, ten sirup je až moc sapkavý. Budu to muset strhnout násilím. No tak. Nejde mi to. To se povedlo. No moje žele už je skoro hotové. Zbývá jen trochu schladit, aby bylo jíst tuhle a mělo ještě lepší chuť. Tadam! To je všechno až moc komplikované. Nejlepší žele je obyčejné medové, které můžete prostě položit do medu. Není to geniální nápad? Jo, to je pěkná blbost. Já ukážu, jak se dělá predové žele. Nejdřív musíte do panu nalít kolu. Potom do té koly hodit pár kolových žele bonbonů. Ty se rozpustí a udělejme budoucí mistrovské dílo ještě lahodnější. Poslední ingrediencí je tajná přísada. To dodá žele perfektní leskovou barvu. Teď se to musí do pány povařit a důkladně míchat. A až je žele hotové, můžete hnojit do láhve. Koukej, co ona dělá! Jo, a posledním krokem je schlazení. Někdo to nezvládá líp než tekutý dusík. Vezmu se radši na to rukavici. Pár sekund a bude to hotové. Děti, buďte opatrné. Nepoužijte dusík bez jednoho z rodičů. To je hustý. Hotovo. Vicky, je na čase brát vítěze. Dobrou chuť. To je vůně. Ochutná z babičiného želé. Je to dobrý, ale je to jako obyčejný med. Teď ochutnám želé šéfky Annie. Vypadá krásně, ale jídlo se tak neleskne. Teď zbývá jen Jill. Wow, to je právě pěkně. Je to vynikající. Jill vítězí. Jo, já to věděla. Nesnažila jsem se zbytečně. Hele, nejsem cukr. Tak, tomhle kolem je uděláte výborné vafličky.
Máš to mít? Wafle, jak to dělá? Wafle jsou mojí specialitou. A já vím lépe, než kdokoliv jiný tady, jaký druh waflí má moje vnučka nejradši. Nejprve si musím udělat těsto. To je jednoduché. Standardní mouka, vejce, máslo a jistěže cukr a mléko. Mléko je mimochodem neskutečně lahodné. No, těsto je skoro hotové. Co říkáš na tu rychlost, šéfe? Nic moc. Moje mašinka to zvládne rychleji. Jak to? Tak to musím zrychlit. Musím udělat nejlepší wafle na světě. Jill, promiň, ale se domy tečkama to bude rychlejší. To pochybuju. Já už jsem hotové. Zbývá rozdělit těsto na menší kousky a každý obrvit jednou barvičkou. To koukáte, co? Naliju těsto do 6 různých mističek. A pak je obarvím různou barvičkou. Jen se podívejte na tu krásu. Teď už můžu dělat wafle. Z mého těsta můžu dělat krásné barevné wafličky. Jo, to je hustý, ale moje wafle chutná líp. Je fakt moc výborná. To jsem od sebe nečekala. Mňam. Tak, těsto mám hotové. Babi, vy si pořád myslíte, že můžete konkurovat skvělé šéfce Annie? To ani náhodou. Moje nová wafle je hotová. Teď je musím pěkně zrýrovat. Proč to neudělat na černém talíři? A šlačka bude vypadat jako obláčky. Tak koukáte, co? Nádhera. Okay. A trocha barevného posypu taky neuškodí. Co si to vymyslela, prosím tě? Další umělecké dílo. No jo, prosím tě. Já vím, že moje vnučka mají radši babičiny wafle. A ty jsou hotové. Ozdobí mě zmrzlinou, ale s nimi plody. Není nic lepšího za slunečného letního dne. A trocha jehorového syrupu taky neuškodí. Jill, kde máš své wafle? Klidu, všechno pod kontrolou. Už jsou na cestě. Nebo ne? Asi jsem špatně odhodla množství těsta, ale to nevadí. Určitě mám batohu něco užitečného. Tak to není ono. Ty jo, tady králíček. Já nevěděl, jestli povedu zalez do mého batohu. A to ti nepotřebuju. O, tady jsou nudle. Právě z těchto 10 nudlí udělám nové wafle. Položím to do waflovače a za chvilku bude hotová. Koukejte, dopadlo to nádherně. Ne, to je hrozný. Zeptáme se na to Vicky. Co to je za nudlové wafle? To jsem nikdy neviděla. Doufám, že mi to bude chutnat. Fuj, hnus. Tohle je to nejhorší, co jsem v životě ochutnala. Na druhou stranu moje babička dělá wafle přesně tak, jak je mám ráda. Je hezké vidět, jak moc vás má někdo rád. Díky, babi, máš to moc dobrý. Mňam. A ještě mé oblíbené malinky. Tyjo, a šéfka Annie dělá skutečné umělecké dílo. A je to taky moc dobrý, bravo. Ale myslím, že tentokrát se babičný wafle nikdo nevyrovnal. Už od dětství je miluju. Gratuluju k dětství, babička. Hurá, věděla jsem, že všechny porazím. Co to bude tentokrát? Tejšce koblížky. Doufám, že se nám povedou. Ty udělám rychle. Moje budou vynikající. Jo. Vynikající, souhlasím. Nutella je tak dobrá. O, už jsme začali? Omlouvám se. Rozptýlila mě ta čokoláda. Ale to nevadí. Rychle začnu vařit. Nejlepší si musím vzít balíček Oreos a rozdělit ty sušenky na jemnou drť. Tadám! Teď musím tu drobenku smíchat s nutelou. Tohle je moje nejoblíbenější část receptu, protože potom to můžete ochutnat. Jo, to je dobrota, mňam. Zbývá už jedna víc do téhle mašinky a koblíčky budou brzy hotové. Kde je? Tady je smysl na koblihy. Děkuju, šéfko.
naliju to do formy a čekám. Vy jste tak pomalá, babi. Moje mini koblíčky jsou hotové. Podívejte se, jak jsou rozkošné. Teď je musím rozpůlit a dát do nich syrup. Tak budou chutnat mnohem líp. To je nádhera. No, ale to ještě není všechno. Teď si vezmu trochu tekutého marshmallow, který mi koblihy ozdobím. Na to ho dám do sáčku a otvoru na druhé straně ho vytlačím na koblížky. Koukejte, jak to je prálákavě. Zbývá poslední úprava. Posypky. Bez něj by koblihy nebyly koblihami. A vy mi jen závěďte. Proč jako? Moje koblihy už jsou taky skoro hotové. Už jen musím posypat moučkovým cukrem. Jak se to nesype? A měla jsem to druhou stranou. Ty jsou tak pěkný, chci je ochutnat. Jo, to není pro tebe. A moje koblihy už jsou taky hotové. Koukejte, jak jsou čokoládové. Jo, neměl by si s tím tak mávat, to je nebezpečné. Podívejte, jak jsou pěkné. A ty koblihy budou chutnat ještě líp, až na ní dám ještě víc nutely. Vicky, je čas rozhodnout, ty vyhraje tentokrát. Ty jo, šéfka Annie, máte nejkrásnější koblížky. Chce chutnat jako první. Ty jsou tak dobrý, jsem nadšená. Mňam. Teď ochutnám ty babičiny. Jsou až moc obyčejné. Čekala jsem víc. Jo, doufám, že tvoje koblihy mě překvapí. Čokoláda to mi chutná. Ale ty nejchutnější koblihy jsem udělala šéfka Annie. Pojďme pogratulovat k vítězství. Jo, konečně si právě ocenila mé dovednosti. Moniko, budeš první. Roztoč to kolo. Ne, nechci kaktus. Ale šlačku bych neodmítla. To nemůžeš. Kaktus znamená kaktus. Máš smůlu, haha. Ale neboj se, to znamená, že já budu mít štěstí. A budeš se mě ráda. Kouknem se. No vidíš, říkala jsem to. Nic mi chudná lépe než říkačka Huba Buba. Zvlášť, když jich je tolik. Chci rychle vynat z krabiček a zdobit s nimi dort. Yeah. Myslím, že to bude chutnat prostě báječně. Awesome. Zatím mám ten nejkrásnější dort, jaký jsem kdy viděla. Ale to není všechno. A za zbylých žvíkaček můžu dělat srdíčko, aby byl můj dort ještě krásnější. To je nádhera. Mončo, líbí se ti? Podle mě to moc roste, milé. Musím to ochutnat. Je neskutečně dobrý. Ten dort chce sníst celý najednou. Můžu aspoň ochutnat to srdíčko? Ne, to taky s ním sama. Chceš vidět největší bublinu svého života? Nechtěla se s mnou dělit? A já se nechci dělat na tvoji bublinu. Tu máš. Co, jak se považuješ? Můj obličej je celý ulepený. A nesměj se. Radši je svůj kaktusový dort. Jak to můžu jíst? Ten kaktus je tak pichlavý. Jasně. Když se zbavím jehliček, pak mi kaktus nezpůsobí vážné problémy. Nůžky na nechty, ale vědně stačit nebudou. A tyhle jsou moc velké. A myslím, že tyhle kleštičky budou ideální. To je nuda. Hotovo. Teď už zbývá udělat jenom jednu věc. Nasrova kaktus na můj dort. A jo, jsem tady. Koukej, co jsem myslela. Vypadá to moc hezky.
nikdo zřečí. Je čas jíst. Okay. Doufám, že chudla tak dobře vypadá. Ale ne. Jako bych jedla dort z příchutí trávy. Hnus. Dobrou chuť. Chci být první dostačí kolo. Děláte si z mě srandu? Nesnáším mušle. Proč mám takovou smůlu? Protože já mám štěstí. A dostal jsem šlehačku. Hurá, hnedka jdeme dort a byl ještě chutnější než je. Hlavně hezky prohrkat. A je to. Teď si na ně můžu pošmáknout. Santa Clause, co tady děláš? Vánoce jsou daleko. Moc tipný, jen mi závidíš. Ještě mám celý dort pokrytý šlehačkou. Mňám. Jo, takový bych se dal moc ráda. Ty máš svůj, když jo, s mušlema, haha. Jsou tak odporný. A tak tvrdý. No, chůním se přišla o zub. Potomhle už se jich nedotknu. Ty nevíš, jak se čistí, prosím tě. Nemusíš jíst ty mušle, hlavně jejich obsah. No, podívej se na tu dobrotu. To už si můžeš dát na dort. Fuj, to je smrad, bude muset jíst. Hrozně. Nevěřím tomu, že to dělám. Jak může to ničit takhle hodný dort? Já budu zrce z jediného pohledu. A teďka je mi fakt špatně. Páni Suzy. Obrovská perla. Suzy, nech mě. Ty muže se otevřela já, takže je moje. Ne, je moje, dej mi. Je to moje perla. Ale ne. A kde je teď? Musím najít první. Proč ty? Já ji najdu, ona je moje. Nic tu není, ach jo. Asi jsme se umazali od slávek a dortu zbytečně. Ach jo. Tentokrát jsem na řadě já. Roztočím kolo první. Ne, budu to já. Jo, paráda, chtěla jsem tyhle marshmallows. S ní bude dort zářit novými chutěmi. A jestli z nich dají dělat rozkošné cepánky? No jo, prosím tě. Co tak asi dostanu já? Jo, dneska si nemám svůj den. Tentokrát jsem dostal spoustu insektních nudlí. Haha, který umbleč se to zabit dort. Ty na co čekáš? Okay. No dobrá. Co mám dělat? Hotovo. Tak zvláštní kombinace chutí jsem ještě neochutnala. Oh no! Jo, to je hnus. Jak to hrozně křupe. Musím zatmat uši. Bingo. Oh, mám nápad. Jestli můj dort zalou vroucí vodou, tohle budou mnohem měkčí a příjemnější na chuť. Krása. Teď mám k obědu něco docela dobrého. Chutná mi to. Zatímco se Monika nosí nudlemi, které se nalepily na dort, já zrobím svůj dort marshmallows. Awesome. To je nádhera. Could you please? Moniko, ani na to nemysli. Říkala si, že budeš obědvat. Tak obědvej. Myslím, že se Suzy neurazí, když si vezmu jeden cepánek. Nebuď hladová. Hej, pust to a hnedka. Co jsi to udělala? Mám se bouchla. Ale bylo to nejhodnější bouchnutí v mém životě. Dáme si kámenušky papír, jo? Hurá, vyhrála jsem. Ne, paprika, Moniko, nakazal jsi mě smůlou, to je hrozný. Doufám, že tentokrát budu mít štěstí.
Konečně, jsem tak ráda, že musí svůj dort a nexiftit se. Musím rychle ozubit dort těmito lahodnýma želé očima. Jo. Všechno na dort vyklopím. Nádhera. Konečně. Dám si něco moc a moc dobrýho. Ne, Suzy, nebudu tě krmit. Nejraději bych sama spolikala každé oko. Vypadají takhle hodně. Mňam. Moniko, myslíš si, jestli nedokážeš zabrat pro sebe ani jedno oko? No, ty jsi hladová. Jak dlouho jsme to čekala? Konečně jsem se na dortu pochutnala. To je rychlost. A poslední oko sním neobvyklým způsobem. Oho, trochu to nevyšlo. Ale já to dokážu. Jsou opravdu vynikající. Mňam. Zlodějko. Jinak jsem vysvědla papriky. Ale ne. Bojím se jenom podívat. Doufám, že nesou sním. Dovol mi, aby ti pomohla. Honem rozsekej to ohnivé monstrum. No dobrá, tak začněme. Jednou jsem si kousla a už cítím, jak se mi šíří po těle. To nestačí, dort se musí dojíst. Nevěděla jsem, že jsi tak krutá. Ale ne! Toho ohně je fakt hodně. Musím zachránit Suzy. Tak to je mnohem lepší. Díky, Mončo. Co se to děje? Kde to jsme? Vítejte výzvy s tajemnými tlačítkami. Jaká výzva? Proč jsme v klecích? A proč tady je kamera? Sleduje nás někdo? Je tam někdo? Dostaňte nás odsud. Co ječíte? Všechna zábava je teprve před námi. Jillian, zmáčím tlačítko, neboj se. No vidíš, říkal jsem ti, že nemáš čeho se bát. Zvlášť, že dostaneš výborný kafe ze Starbucksu. Podívej se, jaká je to mňamka. Se šlehačkou. Jillian, je to tvoje, užij si to. Jen nezapomeň dýchat a dávej pozor na účest. A na ozdobu dostaneš čepici z jemné šlehačky. Moc ti to sluší. A také je moc dobrá. Ochutnej to. What? Hej, co děláš? Wow. Jako obláček, to je dobrota. A co se stane, když zmáčknu tohle tlačítko? Co pak to tu máme? A kočičí žrádlo. Jo, to máme všichni moc rádi. A tenhle balíček, teda spíš balík, jenom pro tebe, Nancy. Jo, to je ale vůně. Ale možná to chutná líp. Ať prší dešť, přichutí to nějaká. Nemyslím si, že Nancy se to líbí. No, možná budeš v štěstí příště. A teď je nám vidět, Jillian. Co pak jas čeká tentokrát? Zmáčuji tohle tlačítko. Kouknem se. Tyjo, to je oblíbená Coca-Cola. A je jí tolik, celá pyramida koli. Ojoj, Jillian, pozor. Ta kola je koledové krupobytí. Doufám, že byš jí dal hlavě bouly. Hele, kloune. A můžeš vychudnat studenou kolu. Jám kočičí žrádla má kolu, to není fér. Tak, Nancy, co tam máš? Wow, to je ledový blástr. Můžeš s ním zmrazovat věci. No tak, vyzkoušej ho. Je nabitý a připravený k ledovému útoku. Jen buď opatrná. Uj. Wow, mražená kola chutná ještě líp. Je tak opravdu zmrzlina. Jillian, nech mě to ochutnat. To já jsem jí zmrazila. Ach tak? Tak vydrž. Můj super paprsek tě promění vodovou sochu.
Tak, a teďka se můžeme zdobit zimní parky. A zatímco Jolene zůstal ledovou sochou, podíváme se, co jí čeká dál. O, neskvěl kakao. Je tak voněvé. A horké, tak akorát, aby rozpustilo naši sněhovou královnu Jolene. Podívejte, funguje to. Čokoládová sprcha, co může být lepšího? O, to je paráda. Ach jo. Nancy, tvůj bástr už je vybitý. Nikoho dalšího už zbrzit nemůžeš. Jolene, mačkej tlačítko. Je to taková zábava. Pokaždé nějaké nové překvapení. Co to bude teďka? Wow, to jsou kouzelné brýle. Jenom buďte potichu. Jsou tajným vývojem speciálních služeb. Mají jen opravdoví špioni. Na chvíli se je půjčíme, ať to stojí, co to stojí. Jolene, chytej. Jen buď opatrná. Je to velmi cenné. Páni, je takový v nějaké počítačové hře? A co je tohle? Nápověda? Jdu zmáčknout tohle tlačítko se smajlíkem. Myslím, že tak dostanu něco moc dobrýho. Máš pravdu, Jolene. Ten obrovský kýbl sladkého karamelového popcornu je tvůj. Je tak výborný, že bych se nejradši vzala do kina na nový akční film. Ale i bez filmu máš co dělat. Vyposadej se s celou spoustou popcornu. Není to snadný úkol, ale ty to zvládneš. Ty jo, já chci taky. To je dobrůtka. Já chci ještě zmačknout tlačítko. A vyberu si tohle. Tak se pojďme podívat, co dostaneš. Ty jo, velký pytel různobarevný Skittles. Vím, že je máte všichni moc rádi. Ach jo, proč u nás místo hlavní sladkostí vždycky prší obvyklý déšť s vodou? To se musí vyřešit. To je hustý, paráda. Tak, a co skrývá tohle tlačítko? Těšíme se na něj. Páni, to obrovský balíček jemných marshmallows. Ty jsou tak výborné. Jolene, ty máš ale štěstí. Úplně se topíš o sladkostech. Všichni bychom teďka chtěli být na té místě. No, užij si to. Ty jo, to je paráda. Miluji marshmallows. Klidně bych jedla celý život. Jolene, můžeš taky zmačknout tlačítko? Poradíš mi prosím, jaký mám zmáčknout? Jo, zmáčkni zelený. Děkuju. Co tam asi bude? Nerad ti to kazím, Nancy. Ale dostaneš rybu, která nechutná moc dobře. To je ale smrad. No, možná ti bude chutnat. Každý máme jiné chutě. Někteří z nás mají rádi sardinky. Jo, to by se to asi nelíbí, co? Ale co neděláš? Taková se opravdu naší challenge. Můžeš dostat cokoliv. Jolene, ty se jim podvedla. Takže ti vezmu tvé zkouzelné brýle. Teď uvidím, co přesně vidíš. A teď už to chápu. Jdu zmáčknout tlačítko exit. Z téhle ryby se mi chce domů a sprchovat se. Oj, co se to děje? Pomoc! Takhle se mě sežere. Už to je dobrý. Kdyby ses viděla. Jolene, teďka ty. Vyber si tlačítko. Ale už žádné nápovědy. Co pak tam asi bude? Všem je oblíbená Nutella. Je tak sladoučka a dobrá. Co může být lepší než vodopád čokolády a lískových rosíšků? Hustá jemná pasta se dokonale hodí k měkoučkým marshmallows. Oh my god! Jolene, ty už dostala asi nejlepší sladkosti. Ach jo, to se má štěstí. Nancy, a co pak čeká tebe? Sladké bombonky Jelly Belly. Jak zrušující. Ale má ten háček. Tyhle bombonky mají ty nejrůznější příchutě. A nikdy nevíš, co dostaneš, dokud ty neochutnáš.
What? To jsou pěkný bonbonky. Ochutnám tenhle. Tak co, Nancy, jaká je to tentokrát? Páni, to jsou kouzelné neviditelné bonbony. Nancy, kde jsi? Utekla, nic mi neřekla. To mi je teda kamarádka. Hello. Hey. Nancy, kde se schováváš? Oh, no. Oh, nikdo mě nevidí, hustý. Hej, můj nos. Aj. No Nancy, počkej, já teďka dostanu. Kde jsi, hej? No nech toho už. A co je to na tom klaunovi? To je klíč od klece. Musím ho hnedka vzít. Hurá, jsem volná. Teď pustím Jillian. Pojď ven, pojď. Vypademe odsud. Ahoj, ty zlý klaune.